Je tady 29. červen a oficiálně končí další školní rok. Než se ale školáci dočkají posledního zvonění, čeká na ně vysvědčení a rozloučení se školou. Nejinak tomu bylo i v Kozlovicích na Frýdecko-Místecku. Tam se v tento slavnostní den setkali všichni žáci na školním hřišti. Těm, kteří reprezentovali školu ve sportovních či vědomostních soutěžích, byla udělena pochvala ředitelky školy. Trošku nostalgičtěji vnímají svůj odchod absolventi devátých tříd, kteří se již po prázdninách do stejné školy nevrátí. Kromě toho se také loučili se svými učiteli, kteří je provázeli během celé jejich základní školní docházky. Na začátku školního roku to byli deváťáci, kteří vítali prvňáky. Dnes jsou to zase prvňáčci, kteří se s deváťáky loučí. Kromě deváťáků se škola loučila i s paní Hanou Ulčákovou, která ve funkci ředitelky letos rovněž končí. Na svou ředitelskou práci budu asi vzpomínat velice ráda, protože dělala jsem ji s chutí. A to hlavně z toho důvodu, že věřím dětem. Věřím tomu, že přicházejí do školy nadšené, jsou to čisté dušičky a je krásné, když pak je vidíte odcházet v té deváté třídě a vidíte tu obrovskou proměnu, co prostě za těch 9 let stihli, co zvládli, co dokázali. A ta práce je strašně obohacující tady v tomto směru. Po prázdninách bych tady ráda zůstala ještě chvíli jako učitelka jazyka českého. A na co se mohou děti po prázdninách těšit? O prázdninách čeká školu opět drobná rekonstrukce. Budeme rekonstruovat učebnu fyziky a kabinetu fyziky. Budou vybaveny veškeré prostory třídy a rovněž budou zakoupeny nové učební pomůcky do předmětu fyzika. Kromě této učebny budeme o prázdninách budovat jazykovou učebnu, která by měla přispět k lepší výuce jazyku na naší škole. Dále budeme budovat učebnu pro výuku praktických činností a bude to učebna dílen. Rovněž bude rekonstruováno školní poradenské pracoviště ve škole. Zatímco pro tyto prvňáky to bylo jejich první vysvědčení v životě, pro deváťáky to bylo poslední vysvědčení, které v příjemném prostředí Valašského pivovaru za přítomnosti třídního učitele a starosty obce převzali z rukou ředitelky školy. Musím říct, že podobně jako paní ředitelka byla to třída dost výjimečná. Jo, to znamená, dalo se s nimi opravdu pracovat výborně, nedělali nějaké extra problémy, pochopitelně jako v každém kolektivu, vždycky nějaký ten exces se objeví, ale nikdy tam nebyly nějaké extrémy, nikdy nebyly nějaké velké problémy s nimi. A navíc byli velice akční, aktivní v tom dobrém slova smyslu, takže jsem nadmíru spokojený. A co jim popřát do života? V podstatě to, co se přeje všem dětem, když vycházejí ze školy, a to je to, aby ve svém životě dosáhli všeho, co si přejí. A když ne všeho, tak aspoň něco z toho, co by chtěli. A toho se určitě dosáhnout dá, když se budou snažit a když budou tak pilné, jak byly doposud. Hezké vzpomínky budou mít na svá školní léta i samotní deváťáci. Byli jsme, jako jsem tam zase hádali, ale to všechny třídy, takže jinak myslím, že super, máme se rádi všichni. A budeme si chybět, i tak si myslím. Určitě mi budou chybět, já jsem si myslela, že mi chybět nebudou, ale po dnešku určitě jo. Tak asi pozitivně, jakože i když jsme se někdy hádali, tak prostě dobré vzpomínky jsou vždycky. Tak kolektiv to byl docela dobrý, až na pár víme, kdy jsme se třeba nedokázali shodnout, tak myslím, že lepší třídu jsem si nemohl přát, skvělé vedení, paní ředitelka, nic lepšího. Myslím, že kdybych byl na jiné škole, tak bych si to rozhodně neužil jako tady. Všechno na výbornou, jsem prostě spokojený s tou třídou. Nic mi tady nechybí, jsem šťastný a jsem rád, že jsem zrovna tady v Kozlovicích a s těmahle lidma. A co říci na samotný závěr? Z malých koblíšků vyrostly velké koblíhy. Z Kozlovic, Eva Ilková.